Tak jo, a teď vám ukážu, jak vypadají ty nové oblasti, které se nacházejí v té jihozápadní části mapy. Takže tohle je náš pokoj, tady začíná hra, naše máma. Budu to urychlovat trošku. První město na naše rodní, tentokrát je jiný než všechny předchozí podivu. Že je docela velký, není to taková díra vzpalá jako vždycky. Který není ani obchodní. Je to, že věřte tomu nebo ne. V tomhle městě je dokonce i Poké Centrum, ale dokonce i stadion první. Kterým se bojuje s Sharonem, takže tady se získá první odznak. Jinak jo, jestli vás zajímá, kdy budu dělat teď let's play z téhle hry, jestli budu, tak budu, ale až z anglický verze a ne z japonský, protože bych tomu bych o hodně věcí přišel, když bych dělal z té japonský, a to nechci. Ten vám ukážu, jak vypadá teda, když už jsem tady. Vlastně taková škola, dá se říct, je to zajímavý. A tady pak vzadu je stadion. Musíte porazit ty dva trenéry, utkat se s nima takhle na těch hřištích a pak můžete být začarena. Tak to byl stadion, jinak nic zajímavého už to myslím není, takže můžeme vyrazit. Jo, ještě tady, no, tady je vyhlídková plošina, na který dostanete svého prvního Pokémona. Tady jsme taky měli první zápas s rivalem. A tady jsme dělali mrknout takhle. Ven. No a to je zhruba všechno. Tak, první nová cesta ve hře, krátká, protože jak vidíte, teď se zobrazuje při přechodu nový lokace, nejen název lokace, ale i období roční, což by to nebylo v jedničce. Bez surfu to stejně celý neprohlídneme, takže tohle je jinak hodně krátká cesta, která vede do dalšího místa. Hned? Jo. Nechci bojovat, to je něco slabý. Tak, tady máme druhé město. Kterým, jo, tady nás, tady se potkáme s Adlerem, bývalým šampionem ligy v prvním díle. Zajímavýho. Hráčky, no. Je takhle taky nějaký barák prostřed, ale to jsem nepochopil. Tady bydlí Adler. No, koukám, že počkat, tam máte čeho. Tady ho máme. Vlastně, aby jsme pokročili dál, tak musíme porazit dva. Jo, něco jsem našel, dobře. Aby jsme pokročili tady, tak nám zastaví Adler a řekne nám, že musíme jít sem. Takže tady to projdeme. Tu ten chlapík, co je napravo, ten hiker, nám brání v průběhu. Dokud nezajdeme nahoru, na ranč. A tohle jinak vede jenom zpátky zase. Takže jdeme na ranč, kde ukradli tady těm dvou jednoho toho Herdiera. Tady se zabojeme znovu s rivalem a musíme ho najít toho jejich.
Pokémona, takže to prolezeme. Je to docela velký. Musím říct, jako. No a tady potom vlastně se dostaneme až na konec a tady právě napravo byl tým Plazma, který ho ukrát, ale nebojoval se s ním. Jenom nám hodil TM-ko a utek. Takže po tom, co jsme jim našli toho Pokémona, tak jsme se vrátili k Adlerovi. Zabojovali jsme si dva zápasy a pak jsme se vrátili do rodného města pro první odznak, který až když jsme získali, tak pak teprve nás propustil tady ten chlapík dál. A mohli jsme pokračovat. Máme speciální krávu. Některý se vyskytují trošku jinak, možná i Pokémony, než ty normální. Tady byl první dvojitý zápas. A jdeme dál. Tady je další město. Vlastně poslední. Je docela velký, jako. Tady máme ještě než ho prohlídneme, tak půjdeme sem nahoru. Tady je Pokéwood, místo, kde se dějí Pokémoní filmy. Což v japonské verzi stejně člověk nepochopí. Oblast je to poměrně velká, tady se filmy natáčí. Probíhá to tak, že vlastně bojujete, ale vyberete jeden dialog, tak nějak to bylo. No má to jenom dvě scény, takže je to takový docela, jo. Fidérní, no. A tady se na ty filmy potom dívá. Takový kino v podstatě. Vypadá to tady takhle. Nahoře nic, už se po těch skorech jenom cesta do kola a nic zajímavého. Takže to je Pokéwood. Musíte povinně jakoby během příběhu schlídnout jeden film a i jeden natočit, jak se nedostanete dál. Máme pak další město. V podstatě hned, jak vlejdete do města, tak můžete jít sem do stadionu. Nic vám nebrání, ani nemusíte nic jiného dělat, kromě teda toho Pokéwoodu. A to už jste viděli. Jenom porazíte dva trenéry a pak jdete na Homiku. Takže tak. Poslední vlastně oblast je tady dole, ta Chivaki komplex, nebo jak se to jmenuje. Kde musíte pomoct tomu chlápkovi, nebo ale musíte, je to nepovinný. Až pomůžete tomu chlápkovi na tři dělníky a porazíte je. Takže to, co je nahoře. Pak jeden je tam a jeden je tam. Já vám to ukážu. Tamhle je další. A ten třetí je na pravý straně zase. Tamhle dole. A když je porazíte, jak dostanete od toho chlapka jedno TM-ko. Takže takový nepovinný úkol. Protože mi nepřišlo, že by se to muselo udělat. Ale byl to dobrý trénink a hlavně tady se dal chytit Magnemite. Proto jsem sem šel. Takže toho jsem chtěl, když jde mít Magnezona, tak chci jenom Magnemite. Jako steel type, protože bude Magnet Rise a pak bude mít dvě imunity na Poison a na Ground. Bude na ní platit jenom Fire a Fight. No, takže to je vlastně všechno a tady máme pak loď, která nás odveze do Castellia City, kde jsem skončil mentálně. Na loď se nepodíváme, je to jenom takhle jako ukázka a to je všechno. Tak jo, to bylo pro tohle video.
pro 7. díl všechno a uvidíme se zase dalším, kde mám každé cení nebo nějaký battle. A už teda budu komentovat ty videa všechny teď. Tak, bye.